V dnešnom videu som si zahral Real Ranked Cup s Hinduem, takže to sa video páčilo, nezapomeňte na like, odber s hlavečkom. Sú to jenom pro vás 2 kliky a pro mne to moc znamená, takže my sa môžeme rovno pustiť na to. Ja sa modlím, že nám tu nebude na hodrop, tak si daj berry. No nic. No nic, kámo, já s ním zdechnu, kámo. To vypadá jako fight. Jo. Prvému 3. Na, čo? 25. Můžeš? Jo. Tady jeden. Prosím. Dávám fit, jo? Jo, zhora. Aha, to byl ty. Tak. To dipni, pojď. Pojď, dipni. 40. Nechceš dipnout? Jdu. A mi ničil ten crash. Ty pičo. Můžeš? Petra na chvíli. Jo. To? To byla Segra. Jo. Co tak kámo. 20. To, jde. Nice. No, tak to A druhý bude nahoře. Tvoreš mi dát za 100 kámo, pumpou. Tak nice. 20, pade. No. Skoro jsme spadli. Aha, to se štýkáme, já jsem se málem pokadil. Nesem tebe, já jsem spadnul. 20. A já jsem 2krát spadnul. Tady se žuje, jdu mu in. To je duo. Je nový duo. Jo, to je. Nový duo. Jo, všiml jsem si. Je kámo, aha. Tak já jsem úplně jinde. Jdu k tebe. Kde je to, Andrej? Nice. A tady ještě, aha. Se healuje. Kde? Tam na Marku růžovým. Tady můžeme nahájit. Jo, pojď, Tady buď nebo tady. Já viděl jenom kroky. Pojď. Pojď tam face. Šodím na dalku. Vydělaný. Nada. Dobra. 20 white. Druhý. 100. 40. Dead. Nice. Tady 1 na 1. Tady. Ty chill. Dobrý, chill. Dal zas, zapadá jenom. Dobrý, dám face, jo. Na 4, 50. Tomu můžeš? Dobrý, tady. Tam tu, a ještě ze zóny tady. Tady mi chyt. Ze zóny. 24, z naší bejsky předtím. Aha. Na 24. Podkopávám ho. 24. Dobrý, chill. Dostal 70 nějakých dohromady. Plus minus. Crack tady. Knock. Nice. Máš slurpa? Jo, mám. Okay, tak já ti ho dodělám. Šutím. Mám ho dodělaný, jo, dík. Jdu k tebe. Dáš mi Tady, tam slurpa? No. To je dobrá hra. Podám tam back. Tady. Tady podám back a se to postaváme. Máš kamení. Mám 400, no. Tak hoď do... A jinak je 390 kamer. Pojď, dám tohle spíš. A skočíme tam, jo? Hoď. Dobrý, jsem tady. Yes. Tady. 24. OK, stava. Hoď kamení.
40 crack, 24 white tady. Nice. 21 dead. Nice. Šokuje. Dobrý, chill. Půjdem tam back. Ať. Crack tady. Kuka. 24. Jo, dodělám tady, za tímhle. Já mám bigal. Aha. Nice, tak. To vadí, no. 35. Jde? 48. Jedno. Nice. Do níž. Jo. Dám to fully back. Aha. Tady, kouka. To. Nic. Dobrý chill. Pojď, tady to máme. Pocet. Tady to máme back purple. Tyho. Vy se na to, aby nebo vy to má automatu. Tak. Jedno. Jakože jedno. Yes. Nemám už, mám 9 buildů. No, jeden. 42 druhý. Jedno. Je mrtvej. Let's go! Dead. Nice. Let's fucking go! Contest, ne? Co ti měl? Ne, Ale chill. a tam. Já mám všechno, kámo, krem healou. Na mě tatka, A nemám nic zprava, no. na mě tatka, Arka. Tam je? Ne, jo. Děkuju. Určitě. To? 85 white, knock. Dead. 100 dead. Beru slurpa. Oh. A potom mám medkit. Ne. Počujem. To je 24 white. Tam, pojď. To tam já. Kde to jdeš? No. Ten tě odpadil. On měl... 50, 70. Já fatím borce, jo. Mám tíž. Či můžeš na mě? Asi můžeš, no. Jestli si můžeš na mě, já tady mám. No, já nemám jakože rotate, tak můžu jít za sebou, no, ale... Já tě hodím, tady hádu. A ten vole zůstal, no. Dám si bigal. Tady pod náma, když tak, jestli asi můžem. Tady, A tady taky. ne? Už dropuje nás. Tady jdu. Odkáč? Bacha, tlačil nám na hlavu. Aha. A dostal jsem totální dardy. Aha, to mi do baky. Tak. Kamo, nám se daří třeba... Ticho. Nám se daří v Ranked Cupu, ale třeba když hrajeme FNCSka, tak jakože... Dolu? Můžu. Tak to je chill. Dobrý, on má SMGčko. Jdu. 29 knock. Takže tady landil sol. Tady. Ty pičo. To. A tak ty... To utěkáme. Tam tu. Máš slorpa. Jdeš šagnout to. Půvak. 24. Kopaná, je? Nebo... Drha. Dead. Šel jsem jí. Nice. Ne, tam je jeho teammate, že? Tady mám Tam můžeme postavit. Kamo, já nemám furt mec, jako kameň a takhle. Já mám, jediný co nemáme dřevo. No. Daj ti někde. Tady, vpeřu. Tomu, jedno. Crack, 24 white. Má jedno, tak má jedno. Tady šít. Dostal, jeho tým je 20. Nice. Máš ty? Typ. Healu. Počkej, na míně.
Podkopaj to, podkopávaj. Zo železa, když tak. Tak. Tady, dávaj. Dobrý, pojď sem. Kouká tam. Pojď sem. Pojď sem. Rek, jedno. A který s tím? Lara? Doslova jedno hápko, dáme. Dáme. Doslova jedno hápko má. Za náma. Tady, kouká. 20, krajek jedno. Dead. Jednokle. Jdu tam, jo? Tady, bacha, aby tě nedali 20. Kamo, top 5 nějaký rychlý, ne? Top 4. Jdu. Crack, zase jedno, nejdem je? Pojď sem, ser na to, pojď, jdem do zamy. Barbor si máš zase jedno. Tak pojď. Ty kokos, no, teď mi šutí. Ne, další tým, to je další tým. Asi. Ušově. Může mít? Pojď, jdeme třetí party. To je nový tým. Pada? To znakounu. Jdu šagem. Taky. Ty 4. Moje. Crack. Dostal jsem třetí. To padá. Má jedno. No, má jedno. Na mě má taky jedno. Co jsem stát? Tegeš. Já mu možná vletím do boxu tím. No, má být pryč. Jdi pryč. Já doletím do zóny. Jestli tady ale něco ne? Kámo, já jsem dal borcem 100 pade. No nic. Když ti... Dobře, nic kreštěli. Stav, můžu stavět. No. Já jdu asi... Ať do prdele. Já jdu asi back. To mě zabili, já nevím, dobrá. Crack. Dát se tady. A nechod ty pičo. Či. 19 kg, no nic. A Pojď se. A pak zase nemusíme pušovat, že jo? Že jo, jednu hru bych dal třeba 20 kg, abys ukázal, jakože fakt dobrou, víš jak? Nebo třeba 30. Mám Marko, dá pumpu. Skáču A mám taky pumpu. Já sejmu asi. 91 white? Dead. Nice. Jsem skoro zabil, kam 9 HP, ale to bych asi možná zabil. Na mě barci. Jdu. Jdu. Jdu se snažit jít. Mám stěnu. Dead. To. Jdu se Dead. šel na hlavu. Mám spasu, chceš jít? Mám stěnu. Dead. Jedno na mě. Dead. Mám Já mám spasu, prostě chceš jedno jít? hápko. Spaska. To jsem dlouho neměl. Tady máš medkit. Já mám prostě jedno hápko. Není kámo. Mentalita, kámo, to je prostě, to byly úplný kokot. Jediný, co nemám, jsou kameny. Já mám kameny. Viděl. 40, 20, Prosím, zóna. Tak máme max. jedno. Máme max. Nice. Tady, 20, Kolik máš matra? 500, 570. Nedáš mi split, já mám 170 a 200. Počkej, tady krouče, 20. No. Okay. No. Dík. Já mám Záda. Crouchuje. 20, crack. Tady crack. 40 white. To jsem dardu od druhý. tady. Tady box, když tak. A tady 40 white tenhle. Bacha, budou nadávat záda. Jedno, tady jedno. Tvoj skin, jedno. No, nok. Bacha, záda, jo? Je tam boxu. Tady je solo box, jo? Dáš mi míňa, Dead. Míňa. Crack, jedno, dead. Míňa. Tady je loot.
Tam je loot. Miňa. Tam mají borci jedno všetci. Tak jdi tam. Šutí tě? Šutí ho taky? Dá. Ty kokos. Tak proč mi nahulil? No, to jsem tuším. Já jsem se bugl. Proč nešel? No, mi jsem nepostavila stěna. Ty kokos. Zlaklo se mu to. Ne, to jsem... Zlaklo mě. Nice. Vamos se... Padám sem na tenhle barák. Mám to. Ano. Nemám nic. Mám ho prdel. 26. 50. Mám všechno. Šutí mě, jsem mrtvej. Mám péro. Nejsem mrtvej. Dávám si healy. A to jsou moje healy. Da- Tady se Já fakt- taky. Dole. Další duo. Já nemám matro. To? Dead? Ty jsi mrtvej. Nejsem. Jsem, kámo, protože nemám matro. Já jsem na matro. No. Kámo, já jediný 3 sekundy. 2, 1, nice. Mám pumpu? No, ode mě duo. Teď je duo, vole. Tak to jsem bez tebe nevěděl. Nebo... Dobrý zdrav! No, Hraj. Já jsem je rozstýlil. tak asi ne. Jedno? Nice. To no, tak to není. No, dobrý, jsem naživu. Mám jedno. Kámo, jak jsem to klačnul. A to byl to byl právě. Za to mě nemusíš vyříkat kára. To je dobrý. To je dobré. To radši ne, kámo. To dostanu, kámo, hantavirus, vole, z tebe. Nebo jak si to... A dobrý. Oh yes. A box? Ne. Kámo, to jsem nečekal, že tam jsou 2. Já čekal, že tam bude nějaký reboot play, víš jak. Asi jo. Zhora. Bude druhý teammate, kámo. Jdi dolů. Já jsem šel hrozně nahoru. Top 4. Ne. Tam zober crashback, jaký tam byl. Ne tam. Tady prostě běhají po 2, kámo, jak pičo krysy. A kde ne? To je to tady? A záda. A tady je Ale to není top 1, ale jakože není to top 1, kámo. To vím. Mám pumpu. Top 1 to určitě nebylo, kámo. No já vím, že to nebylo top 1, ale... Tak, A ty jsi byl top 1. no já jsem byl top 1. Já jsem slyšel, že jste musel. Má jedno. Tady je dolů. Toho dáš. Nice. Rebutneš? Jedno? Moje Jedno. Moje jedno. Tak já mu dal hlavu a totálně jsem mu jako rozmrdal, jo, ale... Hej, rozmrdal nejít? Prostý slovo nebo? Jo. Nebo já? Je. Já? Ty, sorry. Tak ani ho ty nedosáš žlutý dolár, kámo, když nadává, tak. Na mě máš míňa. Crack?
Za náma. Jsem mrtvej. Nejsem. Ty White? Já chilluju. No Clay, sypni. Já fully chilluju. Já taky, já doběhnu za tebou rychle. Necho. Nebo tak Já musím jít, kámo. Jinak si jdu na zónu. Chceš mrtvit? Máme kdy 2. Koukám, sorry. Musíme vyhrát. A dáte ještě kámo 10 kg minimálně. Typy, tak. No, máš? Dobrý, já mám. Tak hoď jedno míňo. Nejdem tam tu pič. Nebo ne? Dám to back. Stopade. Jedno, Dead? tak jdem. Nevím, jestli tam jít. Tam jde. 50 crack. Pojď. Nezobrali met. Mám met, mám 3, všechno. 50. Mám kep. A na mě máš met. Dělej, házej něco. Máš met? Dík, mám. Pojď sem. Proteď si vemu. Nice, kámo. Pojď. Pozor, za náma. Pojď. To. Já mu to vyplo hru. Nice. No. Mám šoky. To byl AFK. Ne, já mu to vyplo asi. Jdem pušovat? Ne. Já jsem nejvíc chill. Ne, jsem. Já jsem chill, pojď ke mně. Máš modrý? Dík. Naha je dobré jak svině. Hej, svině je prase, to není prostý slovo. Cože? Ne. To je ten dobrý asi. Nechcer. Jde nám to back. Můžeme koukat. Haj se staví, podkopaný haj, tak na ní. Máš crash pad nebo něco? Jo, Tak já hodím však v boxy. gadem. Mě to nedalo. To, jedno. To, Jedno. dead. Nice. Aha, to nejseš ty. Máš crash pad nebo něco? Jo, Tak já hodím však v boxy. tak gadem. Mě to nedalo. To, jedno. 100. Dead. Aha, to nejseš ty. A nemůžu mě jde duo. Já zdržím. 120. Tam máš met. Já mám 0. Tak ty máš hodně met. Však jsem měl hodně. Ne, mám nervy. Dobré, Já ho trefím, ale jemu to nic nedá, kámo.